šlakírek spíš, vole. Bacha blob, jo, tady na kraji. Hlavně neutíkat, jo, všude jsou miny, ty vole, to je úplně... Nevylišánus, vole. Co ty blobe, vole, tady? Co já s tebou? Hydrodér, vole. Hydrodér, aha, ještě k tomu. Ty vole, tak já jsem normálně Clutchmaster, ty kokot! Ty pičo, normálně nejvíc Clutchmaster.